Ahoj, pět doktor, se dalším dílem ze hry Going Medieval. Jsme stále ve středověku, stále pokračujeme ve stavbě téhle osady, která se možná časem někdy změní v hrad. Uvidíme, jak to dopadne. Zatím, zatím to vypadá velmi všelijak. Každopádně nastala první, první zima. Nastala. Přežíváme první zimu a zjišťujeme, jak ta hra funguje v zimě, jak se liší třeba od Rimworldu, nebo co přináší novýho a tak dále. Je to, je to zajímavé, je to samozřejmě ještě docela nedodělaný. Si myslím, že to je funkční tak z 50 zatím ty věci a zima je tuhá, zima je zlá, a vzhledem k tomu, jak některé věci fungují zatím v hře, tak se jen těžko, těžko snít člověk, nebo těžko. No, hůř se s ním člověk vyrovnává, než kdyby to fungovalo skutečně jako tak jak třeba je zvyklý v Rimworldu, respektive takhle. Vy se na tu zimu, jakmile víte, jak funguje, jakmile víte, co, na co se připravit, nebo jak ty lidičkové tak nějak jako žijou, tak uh, už víte, co, co, vlastně dělat s další osadou, s další kolonií, jak to zařídit. Chybí tady věci jako zónování, že, jo? že si můžete přiřadit jednotlivý, že jednotliví kolonisty, kolonisty, můžete přiřadit na, na, zóny, respektive si vytvořit zóny, který, který pomocí kterých určíte, kam kolonisti smí, kam nesmí, kde se můžou pohybovat, kde ne. Kde ne. A to tady chybí prostě, takže oni mi tady tradejí třeba kolikrát venku, já nechci, aby dali venku, protože venku teďka, teďka tady aktuálně minus 7 stupňů, ale měli jsme minus 30, jako. A byla, byla něco jako studená fronta, měli jsme minus 35, jo. Tak to je docela hnus a tyhle ty topenářský věci, tohle to je vlastně jediný způsob, jak topit teďka aktuálně. Ono, ono topí ještě některý výrobní stanice, třeba tahle tady vaříme alkohol, tak... To, to, taky vydává teplo, ale teď to nefunguje, pač nepěstujeme, nemáme to, my jsme tam dělali ovocný víno, nebo co to je, a rybí jsme tam měli, že rybí samozřejmě nedoste teďka v zimě a nemáme ho na skladě, takže to nám tam produkovalo teplo, ale to, to samozřejmě nefunguje, takže jediný způsob, jak produkovat teplo je tohle Teplo tady víceméně funguje asi na stejném principu, jako je RimWorld, to znamená, máte nějakou místnost o různým, nějakým rozměru a tahle věc produkuje, produkuje nějaký teplo, tady je výstup teplný 1800, ať už se to dá přepočítat na políčko, to nevím. Každopádně každopádně Čím větší místo máte, tím víc toho budete potřebovat. Bohužel, co se děje, je to, že, nebo takhle, klasicky, když otevřete dveře, tak najednou vlastně se vám zvětší ta plocha, že jo? to znamená, když bych tady měl otevřený permanentně dveře, tak musím vytápět celou tohle z tu plochu, když ho budu mít všude zavřený, tak budu vytápět jenom tohle. Nevím, jak to funguje na okna, jestli okna taky fungují podobným stylem, to znamená v zimě zavřít okna, v letě otevřít, tak dále, nevím, netuším. Každopádně, co funguje, tak je to, že když máte takhle sklep, tak ten sklep vlastně sdílí tu plochu té místnosti. Takže nejenom, že vytápíte tu místnost tady v přízemí, ale vytápíte i ten sklep. Jo? takže to prostě nevytopím. To znamená, já tady v téhle místnosti teďka aktuálně mám 17 stupňů z nějakého důvodu. A vevnitř mám 13 stupňů. What? Že by to opačovali? My neříkej, že, že byl peč nějaký. Kolik je vevnitř stupňů? vevnitř je fakt 13 stupňů, nahoře No, jako ono to bude pak ochl... Ne, tady už je taky 13 stupňů. OK, tady je taky 13 stupňů, tak se to vyrovnalo nějak. Ono, dole to pak bude chodit co chladnější, že jo, než na, na povrchu, protože prostě je to v zemi. Ale v zimě tady jsme měli jeden stupeň, a tady jsme měli 13 stupňů, že jo? 14 stupňů. Takže tady se to prostě spojovalo s tou s, tou, s tím sklepem, bohužel. Každopádně, co funguje třeba takhle, když máte, když máte pokoje, tak jsme zjistili, že vlastně v každém pokoji byla trošku jiná teplota a je to v závislosti na tom, s jakou, vlastně jak jsou ty pokoje napojený na něco. To znamená, tenhle pokoj byl nejchladnější, protože ze všech čtyřech stran, nebo teoreticky možná i z pěti, že jo, strop, protože můžeme patra mít, tak je sousedí s venkem a venku byla zima a vevnitř byly já 4 stupně, řeknu plácno. Tyhle z ty okrajové pokoje, tam bylo teplej, tam bylo 5 stupňů, no protože už jedna stěna sousedí s dalším vytápěným pokojem. No a samozřejmě nejteplejc byl tady v tomhle prostředním pokoji, kdy dvě stěny byly, kdy uh, dvě stěny sousedí s dalšími vytápěnými místnostmi a to znamená, že tam bylo větší teplo. Uh, tudíž za předpokladu, že by třeba tyhle tady mělo šest uh, místností a všechny byly, uh, všechny byly někde uvnitř z nějaký stavby, která by byla vytápěná, bylo by tady mnohem větší teplo, než když jsou takhle venku. Jestli třeba kámen nebo cihly mají lepší izolační schopnosti, než řekněme dřevo, to nevím, asi jo, teoreticky by to tak být mohlo. Každopádně máme nějaké dřevo, máme 500 dřeva, pojďme něco postavit. Tady dobudováváme obranu. Prosím pěkně, tady budováváme, zbudováváme, dobudováváme obranu. Naší zeď. Zimohradí zeď. Tak, a já bych mohl zkoumat něco ještě. Můžu něco zkoumat? Tady máme defensive structures. Já jsem teda zjistil, že ty dveře vlastně oni se dají na to potřebuju. Že oni se dají stavět obou straně, myslím, že, že, jo. To jsem teďka nějak na to přišel před chvilkou. Když máme dveře zde. Myslím, že se dají dělat jako obou, jo, že postavím takhle vedle sebe a budou to jako dvojité dveře. Takže uvidíme. My máme jako teplý oblečení u těch lidíček, že když se tady koukáme tady manage, tak my máme winter winter clothes. Zimní oblečení do minus 20, to je skvělý, jenže základní teplota tak nějak právě v zimě byla minus 20. No. <laughs> minus 18, minus 18, minus 18, minus 19. Myslím, že jsme taky přišli na to, že čepky by pomáhaly asi, že helby jako takový nemají žádný tepelný vlastnosti. Ani zbroje koukám. Hm. Mohli by odstranit ten zvukový efekt, když najdete myší na něco. Vy to asi neslyšíte, on to strašně potichu, ale je tam takový, i tady na tomhle seznamu. zní to zní to jak, zní to jak je, jo, zní to úplně jako v GTAčku, když přepínáte v menu mezi jednotlivýma položkama. Mě to tak připomnělo teďka. Co je to ale tak jo, stavte, stavte, stavte. Tak my tady, co tady máme? Tady máme sklad na cihly, na železo, na jíl a takovéhle věci. Tady máme teda sochařský nebo teda kamenický nějaký stolek. Tady máme pícku, tady děláme jílový cihly, můžeme tady mít z toho i uhlí. Tady vaříme alkohol, Tady jsem do toho udělal teda speciální sklep přímo pro ten alkohol, takže tady dole máme sklep. Naše sklepní prostory se takhle trošku navýšily. My tady máme hodně zeleniny, tady máme spoustu bylinek, uzený maso, jídla máme mrtě, není problém. Mám to propojený teda Nevím, proč tohle je zasněžený, ale budiš. Mám to propojený chodbou, tyhle ty dva sklepy, ale rozdělený dveřma. My jsme si tak nějak říkali na streamu, že v zimě, když je fakt jako echt zima, tak venku, a venku bylo minus 35 třeba, tak ty lidi jenom když byli venku, tak jim byla kosa, jo? když chodili jako, uh, když, nemáte když udělaný jako jeden velký hrad dohromady, tak musí přecházet přes venkovní prostory. Bylo by super mít uh, třeba sérii podzemních chodeb, které vám umožňují takhle uh, takhle se pohybovat po svém. vlastně tady řekněme pozemku uh, Ne? jo po svém pozemku uh, přes přes nebo skrze tyhle ty chodby že jo Takže to by bylo rozhodně super. Jenže ono je problém, ono to jde jako udělat tu teďka, jenže problém je uh, jak ty lidi jako přinutíte, aby tam chodili takhle jo. Vy nemáte jak přinutit, protože zase tam není prostě žádný zónování. Já to tam neudělám. Tam to musí jít udělat, ale to mi neříkejte, že to nejde. To šlo. Zkusíme to, až to bude postavený, ale šlo to. Zkusíme to, až to bude postavený. Co to To jsou jo cihly. No, takže dokud nebude v té hře nějak jako uh, lépe vymyšleno zónování, tak si myslím, že uh, nebo zon, prostě příkazy já nemám cihly. Já nemám cihly. Prostě příkazy pro. Já nemám suroviny, OK. Pro, pro vaše osadníky, aby, aby prostě někam chodili. Nebo aby uh, jako aby měli povoleno někam a zakázáno někam chodit a tak dále. Takže to, to, až bude hotovo, to bude super, to bude parádní. Uh, já se zatím snažím zajistit, aby to tak nějak fungovalo. A vůbec nepřemýšlím nad nějakým jako. Asen uh, já jsem si říkal, že jsem měl hrát ten... Uh, ten... Um, mm, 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 už, už tu. Ten peaceful, peaceful mod. Míru, míru milovnej mod, pač. Pač... sem uh, Jsem blbec. Jsem blbec. Pač ten, ten, by byl takovej, řekněme, jednodušší v rámci stavění. Takhle jenom jakože, to tady uděláme, si uděláme tady. O, tady myslím, že můžou jít z tohohle, z tohohle políčka, no nevím, uvidíme. No, teďka bude potřeba vymyslet, vym, vymyslet, vymyslet, kam, kde, kam, jak, proč, kde uděláme, e, kde uděláme, ty jo, vždycky mate, že, že mi přijde, že je den a ono už je 23 hodin, ty e, Kolony se vyčerpá, ne asi když má spát od 22, oni úplně nedodržujou tyhle, ty, tyhle, ten váš schedule, jailbird, hele, Uh, Libet, nový kolonista? Hmm. Uh, be so they may ah, zase ji následují, OK. Takže my přijmeme Libet Medicine, Reckless Miner. Hmm. Co má, co umí? Těžit. O, oh, to bude, to bude... OK, to bude těžit jako Marksman střílet moc neumí, bojovat na blízko taky úplně extra neumí. OK, a zautočí na nás zhruba sedm lidí. Dobrá, no tak to asi jako zkusíme přežít. Kdy nás zautočí za den a 14 hodin, no tak to pravděpodobně asi nestihneme tady, možná ve videu, nevím, uvidíme. Máme nového kolonistu, kolonistku. Du, uh, výborně. Hele, my máme tady nějak jako sdílený postele, takže jako místa tady máme dost. 2, 4, 6, 7, Osm. Kolik máme kolonistů? Sedm. Uh, jasně. No já musím počkat, až se to až se dostane k nám. Tak a pak ji můžeme začít nějak opečovávat. Uh, teoreticky jako dobrý by bylo tady udělat, předělat tohle z a udělat z toho jako bránu. Trochu to rozšířit takhle. To mi tady chybí to plánování, lma. to mi tady moc chybí. Moc, moc, moc mi to tady chybí, to plánování. Aj, Udělat nějaký velký, větší, takhle to rozšířit sem, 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 že jo. že to zapauzujeme, tak. Uh... Teoreticky to nemusí být, ale vůbec to, jak, čím se to maže, Elkem. Teoreticky to nemusí být vůbec spojený, ne? Přece tohle smažeme. tady smažeme celou tuhle část. Tohle smažeme. Tohle spojíme. Tady prodloužíme podlahu. Tady vybudujeme další tu zeď. Tohle smažeme. A tady vybudujeme dveře někde. Bránu v podstatě. Uh, to by šlo. Můžu to udělat už teďka? Já to zkusím udělat tu bránu teď. Pač... Mě zajímá, jak to bude. Ha? Ha, ono se tam postavilo, ale. Jo, ale není to vidět, že se to postavilo. <laughs> tak uvidíme, no. Uh, uvidíme, jak to bude fungovat. Uh, dobrá. Ta li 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 little bed, nebo jak se jmenuje, si šla lehnout? Nebo se jde prvé najíst, že jo? Nebo co dělá... Musíme se jde prvé najíst a pak musíme vzít Huskyho a vyléčit tý, Pak si delehnout. Ty, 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 jasně, Husky. Kamarádičku můj, prosím vylečí, děkuju. Tak, no a tady už mě to přestává bavit, tady bude muset udělat místo toho okna dveře, jako fakt, že jo. Takže to zbourejte, nebo můžu tam, můžu to nahradit vyloženě, jako udělat bum. Nemůžu, můžu, místo okna ne, ale místo, tak. Uvidíme, jak tohle z Nějaký dříví by to chtěl. Já jsem tady začal pěstovat stromy a ty zmizely. Tak nevím, co se s nimi stalo. Každopádně, OK. Tady těžíme, dobrý. Tady máme nějaký pasti, teda drobný, ale to je. To je nic. Zima, zima je trošku nebezpečná v rámci. Uh v rámci dříví, pač neroste nic, takže to budete na tom špatně. Mm -hmm, tak, tady čekáme na suroviny. Hele. Jo, ono se to tady vytvořilo, ale blbě. A tohle to bych potřeboval obrátit. Takže to dekonstruktně to někdo. Zkusíme, uvidíme, jak to funguje, jestli, se to vyloženě dá jako jestli se ty dveře dají obrátit. Protože oni nejsou vidět moc, když jsou v tomhle. A do, no, úplně, krásně, jednoduše. No tak to je super, to je Dobře, já jsem celou dobu myslel, že tady je jako brána, brána jako taková. Jenže ona tady není úplně brána jako taková. Ono tady je prostě, že si dáte dvě, dvě dve dveře takhle vedle sebe, což funguje líp trochu jako v Worldu. Oni stejně budou vyžívat jednou jedny, jo? ono se najednou z nich nestane jako dvojité dveře, že se budou otevírat Zároveň. Ale vizuálně je to mnohem hezší. Co si budeme. Tak. No a pak to, pak to teda ale jako prodloužíme tady tohle to uh, Zbouráme, tady prodloužíme tohle, ale už tu děláme kamený asi postupně. A bude z toho taková brána, řekněme. No. Uvidíme tady zrovna takový na takovým blbým místě, ale tady moc toho místa jako není stejně. Dělá mám někdo ten kámen, nebo to nám to nikdo nedělá, to nám to nikdo nedělá. Tady postavíme Bůh ví, kdy. Tohle z toho pevnění. Někdo je... Někdo je nečinný, Hasky píše, těží, přináší, staví, modlí se. Hele, modlí se. Já teda mám u všech nastaveno a dělají cokoliv, pač ten management těch spokojenosti a štěstí a tak dále, ty radosti, to je takový tady ještě pofidérní, nefunguje to tak úplně. Jo, že hm, i musím nechat všechno. Protože pak jsem food přepínal. Pře, Real world mám nastavený takhle. Práce, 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 všechno práce. Tady eh, hodina odpočinku, re relaxace, pro někoho dvě hodiny, a pak práce, práce, práce. Když je někdo fakt jako echt takový, jakože eh, blbě, blbě si třeba doplňuje tu relaxaci nebo odpočívá, tak dám na začátek a nakonec ještě další hodinu relaxace a zbytek práce. Ale pokud je fakt někdo jako úplně marný, nebo i bylo něco špatného, měl se zhroutil, nebo co já vím, tak mu nastavím takhle. Cokoliv, tak mu buď to nastavím úplně cokoliv, anebo takhle, jak to mám tady, že cokoliv, relaxace cokoliv. Že? A on si pak jde podle svého, Když, chce, když může pracovat, pracuje, když potřebuje relaxovat, relaxuje. Tady, bohužel, co se by stávalo, je bylo, že jsem prostě dal práci, relax práci a musel jsem vždycky po několika dnech to zase změnit na cokoliv a furt takhle dokola. Takže jsem to nechal na cokoliv. Není to asi tak úplně efektivní v rámci jako práce. Máme nějaký zvířata mimochodem? Eh, nebo zvířata, já nepotřebuji asi zvířata na lov. Hele, někdo je, někdo je nečinej, kdo je nečinej. Smitol. Smitole, co ty děláš? Mimochodem tady tobě uh, čtyřka doktor. To není úplně ideální stav. Tohle takhle. Hunt 2 to vůbec. Na to ani nemysli. I když se ti to líbí. Stavět můžeš, grow můžeš, harvest můžeš, mine to budeš dělat prioritně, cut plants jasně můžeš dělat, cooking, z cooking na ale má proto nadání, proč ne, a smithing, ok, to dělej, carpentry jasně dělej, craft, proč ne, tailoring, vůbec, vůbec, steward, to je jenom Jo, to je jenom tohle, takže takhle, OK. No, no, no. E, na streamu měl někdo skvělý nápad v rámci těla z těch pracovních těch, ale to by bylo dost náročné asi pro tu hru, aby to udělali, jako aby to fungovalo. Nevím, to by bylo asi dost těžké, když nefunguje ani tohle, že byste si mohli přesouvat. Protože mi se třeba nelíbí, že hol je tady no, nošení, že no, nošení je až na konci, že no, nošení má ze všech tady věcí nejnižší nej, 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 prioritu. Přitom, když něco pokácej a nechají to tam, tak to za chůku prostě zhníje, že jo. A je to v, je to v, je to v háji. Takže by bylo fajn, jako kdyby jenom to, toto přenášení bylo třeba měl větší prioritu, jo. Ale... Oh, ja, počkej, to je increase. Oh, kliknutím na tohle, to zvednu pro vše. Oh, to je dobrý, ale. Ok, to je, to je docela dobrý. Ale využijete to jenom u konvalescence Stuart a Hall si myslím. U, všechno, u všeho ostatního asi to chcete mít individuálně nastavený. No, každopádně pře přehazovat tyhle jednotlivé činnosti. Jo? To znamená, u někoho chce, aby byla větší priorita, já nevím, výzkum. Tak št, přesunu sem. U někoho zase chce, aby byla větší priorita nošení. Št, přesunu sem. Jediný způsob, jak to teďka udělat, je, že jim zruším všechno tohle, aby nedělali nic z tohohle, nebo aby to mělo nižší prioritu a tady dát vysokou prioritu. Pak jo, pak to bude dělat. No a to taky blbý. Já chci, aby dělali ostatní věci, ale tam to, aby dělal primárně. Když, když je to potřeba, tak aby to dělal. Když to není potřeba, tak dělat něco jiného, že? Ne. Tak, hele, nějak se nám to tady začíná to. Jo, a udělali jsme ještě sklep tady, náš sklad. Sklad, to, je to zde. A udělali jsme sklad druhý zde. Tady máme druhý sklad opatroníš? To je paráda. Hmm. Tak, za 17 hodin přijde útok. Uvidíme, zdali ho stíneme na videu, ale přepokládám ne, přepokládám ne, přepokládám, že nám to zůstane na stream, tak se přijďte podívat. Co to je, liška? To je vlk? Ulovit. Na nás útočej, nebo co dělají? Nebo tady jenom běží? Nevím, jestli je dobrý nápad lovit vlka uši. Wow, netrefa. Wow, to byla trefa do ušího, nebo co? <laughs> to byla trefa do ušího? Ne, počkej, kde to máš? Kde jsou zranění? On není zraněný. Wow, ok. Zajímavé. Na nás zautočila mimochodem smyčka vlků. To je taky možný, se vám může stát. Výborně, už ji táhni. Tak, a tu mrtvolu nikdo jako nevezme už. Jo, no. jo a co jsme si strašně všimli, je, že pathfinding je tady docela uh, no, docela špatný. Uh, jak se si můžete všimnout tady, tak než aby ten osadník, protože tady nemá dveře nikde, musí jít tudy. Než aby ten osadník zvolil cestu jako úhlo příčně, tak on jde, prvé podel, on jde prvé ke zdi a pak takhle podél týzdí. Oni mají nějakou divnou prioritu nastavenou k chození podél zdi. To znamená, na nás přišel tady útok velký. A všichni protivníci, my jsme byli tady nasáčkovaní na, na hradbách, a všichni útočníci šli následovně. Tady to, tohle ještě tady nebylo, tahle hradba. Oni šli tudy, tudy, tudy podél tohodle. A pak místo toho, aby šli takhle k těm schodům, tak šli takhle, podél, kolem, dovnitř, a podél, tady, podél, a takhle. Vždycky, všichni, vlci, lidi, všechno. Všichni šli podél nějakých stěn, jo. A i tady jde. Prostě tady, tady je. A místo toho, aby šel sem, tak jde sem a sem. Zvláštní. Zvláštní, zvláštní, zvláštní. Trošku nefunkční, trošku jako otravný, trošku špatný, si myslím. Mohlo by to být lepší. Ale časem. To jsou takový detaily, jako co, co, vám tady vždycky se snažím jako ukázat. Pač, je to předběžný přístup, je to za 23 euro. Budete si to kupovat, abyste měli prostě plnohodnotný, plný informace o tom, co ta hra umí, neumí, v čem je ještě jako nedokončená, v čem už je dokončená a mm, v čem je dobrá, v čem je špatná. Všechno tohle to si myslím, že je potřeba zvážit, je potřeba vědět, a my jsme to říkali na streamu. Já nemůžu s tím nic dělat. Oni spějí zima, venku je 7 stupňů v pohodě. To, je zajímavý 7 stupňů na streamu jsme měli minus 20, teď je minus 7. Se, jsme říkali na streamu, že začíná mít takový jako názor na to Going Medieval, že ta hra je super v případě, že jste nehráli RimWorld, nebo nemáte na něm nahráno opravdu jako velké množství hodin. Pokud jste však hráli Room World, respektive máte na něm nahráno velký množství hodin, tak tahle hra jako bude zajímavá pro vás. Si myslím to rozhodně. Ale taky vás bude v mnoha ohledech uh, trochu jako štvát a bude vám vadit a bude vás iritovat, že tu některé věci nejsou. Na druhou stranu vás se vám bude líbit, že tu některé věci jsou. To zase jako o tom žádná. Tady bych mohl udělat v okno. Ale... Uh, je potřeba furt brát v potaz, že Rimworld má za sebou leta vývoje. Tohle to je venku 14 dní, nebo já nevím jak dlouho. A je to předběžný přístup stále, že jo? V jakém stavu byl Rimworld, když vyšel v předběžným přístupu nějaká ta alfa verze, nebo kdy? Nebo co to bylo zač. Takže to je taky potřeba jako mm, tomu asi částečně odpustit, že jo? Ale a, mm, přestože ta hra je velmi podobná Rimworldu, není. A my tady zbourali tu střechu s tím zároveň. Je škoda. Měli, to by mohli zmínit, aby se nebourala střecha, když tady postavíte... Když, když ona, ta střecha, je nabázaná na tu, na tu konstrukci, že jo, tak je to takový... Jako logický, že se to děje, ale je to škoda. Uh, tam je minus 1,5 stupně vevnitř. Ale tady je 25 stupňů už, no. Tady je 13 stupňů. Víte to? Já tady mám dva ohně. Jasně, tohle je místo ale místnost je větší. Ale... Je tady rozdíl 12 stupňů. Dva ohně, dva ohně. On tam přidává ten sklep, že jo, do toho, teplotu. Abyste to nešli, přestože ta hra je podobná abyste to nešli s tím, že najdete úplně stejný funkce, kvalitu a funkčnost jako jako má RimWorld, že jo, tahle hra ještě má před sebou kus cesty a je potřeba na to myslet v momentě, kdy tu hru budete kupovat a kdy budete hrát tak kdy budete soudit a hodnotit. Já rozhodně se na ní těším stav, až bude jako, řekněme, hotová, nebo blíží, až se bude blížit stavu hotovosti, kdy bude jako v super takovým jako hezky vymazleným stavu a bude všechno fungovat tak, jak má. Ale zatím, zatím tu občas jako narážím na takové věci, že si říkáme, kurň, proč tohle nefunguje, nebo sakra tohle, tady, tady mi chybí ta funkce, která je v půlku nemůžu dělat tyhle věci. Takže tyjo, to tady uděláme si lepší dveře možná. Ty o co? Smelting železo. Uděláme si lepší dveře. Budeme dělat tu bránu. Budeme dělat tady tu bránu, takže my budeme mít teďka lepší dveře. Máme i tak past. Nějakou super duper past. To nevím. This wooden floor contraption has concealed spikes triggered by unsuspecting enemies. Jaký je v tom rozdíl jako? Required skill, hit points, value. Kromě toho, že to vyžaduje dřevo a mechanické komponenty. Yikes. A tak to je taková ta spíš past jako na nějaký, do nějakého koridoru, do nějakého ala killboxu. To není past, kterou byste mohli postavit kolem celého vašeho tady tohle. Samozřejmě pak chcete udělat jednu věc, že jo? Jakmile budete mít nějaký hrad a hradby. Příkop. Jednoduchý dva kousky příkopu třeba, že jo, a tady udělat most nějaký a tak dále, jako to, to samozřejmě taky možný. Děláme příkop potom, no, ale bychom začít dělat příkop, jo. To je pravda. Kolem, před příkopem pasti. Hele, pasti se dají využívat úplně, ty vole, okay, pasti se dají využívat úplně jednoduše tady s tím debilním pathfindingem. Dáte je z dí a oni se tam zabijou o to, ok. <laughs> to zkusíme. Zkusíme na streamu poklást pasti, ale počkej, na to já potřebu klacky na ty pasti? že jo? Myslím, že tam psali klacky na tohle. No jasně, 20 klacků. Klacků máte spousta, to musí změnit. já právě udělám teda tohle z ale mi tady já tady nemám jako vyloženě úplně... Teďka v zimě je to naprd, protože neroste dřevo, že jo? A v zimě stavět něco je velmi otravný. Takže uvidíme. Musíme počkat na jaro. Děláme to kamený nebo... Já nemám to kamene moc. Limestone, to je 80, ale já potřebuji limestone bricks. Já nemám bricks. Jak to všichni mám bricks? Oni všichni využívají na tohle, Ok. Uh, mám ještě zadaný příkazy nějaký? A ah, tyhle mám příkazů. Já nevím, kdo tady pracuje. Kdo, co, kdo, kdo tady pracuje? Craft? Je to kraft? Asi jo, Kraft jo, to bude, tady nic jiného není. To je kovář, tesář, krejčí, to už je nic. To je kraft. Kraft je takový obecný. To je jako kabiník, tak asi to může dělat každý. Uh... No já potřebuji, aby to dělal každý, ale... <tějí> Ach, jo. Dobrá. Tady to tak postavíme. Asi to dáme celý z kamene teda, jakmile budeme mít ty cihly nějaký pořádný. Uh, blíží se asi jaro. Myslím, že ty dny tady trvají stejně 15 dní, takže, nebo ty, ty roční období, takže za chvilku bude jaro. A jo, změníme ze, změníme tohle, z to, toho, bude brána taková. Musíme postavit ještě pro nějaký nějaký baráček, nějakou budovu. Uh, ty vole, že já jsem to tady... Ty vole, ne, já jsem to tady potentoval. To musíme zbourat. to mi nikdo... To, a to mi nikdo na streamu neřekl. Tady je mezera 2. Tady je mezera tři. Ne. Sakra, to musím celý zbourat. <laughs> to musím celý zbourat, přepracovat. Uh, tady je co mezera? Tady je taky dva, že jo? No jasně. OK. F, fuck. T tři je moc. To je, je moc. To pak vzniká podlaha. No. To je moc zbytečný. Dobrý, to necháme takhle. Tady se nám snaží furt pěstovat ty stromky. No víte, tady třeba není taková základní funkce, jako zakázat setí. Jo, já musím ten, ten, to políčko zrušit prostě. Že oni tady furt pěstují, ale ono z nic nedostane, protože je zima, takže to je taky k ničemu. Takže třeba zakázat setí tady není, zóny tu nejsou, tak dále. Takže to, to uvidíme všechno. Oni, oni, hele, oni, to maj, oni toho mají před sebou hodně, v plánu je toho dost. Uvidíme, jak budou vyvíjet. Každopádně my budeme pokračovat dál tady ve stavbě tohohle. Jsme toho moc nepostavili, ale říkám, je zima, no. Bohužel, zimní toho moc nepostavíte, to je realita téhle hry. Ty mi zbourali jednu pec při útoku. A začneme vařit tohle z toho chlastary potřebují, to, to je, vtipná funkce, to se mi líbí. Uh, ložnice jsou zatím taky jako strašně zbytečný, nemůžete přiřadit kolonisty pro ně, takže uh, nemá nikdo specifickou ložnici, to je taky taky blbý. A, jo, možná zvětšíme, postavíme další dvě, aby měli. Oni, oni jsou rádi, když mají samostatnou, ale nevadí, nevadí jim mít společnou. Jo? To, je, to je další taková věc. Dobrá, hele, všechno, všechno. přijďte na Stream ve čtvrtek od os, oh, oh, os, 18. Od 19. ve čtvrtek od 19. nebo v sobotu od 18. pravděpodobně budeme hrát ještě dál Going Medieval. Je to sranda, je to jako dobrý, hele, já, já hraju spoustu Day Worldu, takže tohle mě baví. A. Hmm, baví mě to srovnávat prostě líbí se mi, líbí se mi, když vidím, že tahle hra udělala něco líp nebo uh, že Rimworld má něco líp a tak dále, takže líbí se mi to, že to člověk může tak nějakého porovnat, srovnat, že konečně je nějaká hra, která se přibližuje Přibližuje RimWorldu a snad jí třeba někdy dožene, nebo snad, snad, snad ten RimWorld někdy dožene, nebo předežené třeba, kdo ví, kdo ví. Každopádně z dnešního videa je to všechno, Mám vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.